Ahoj všichni! Ahoj! My vás vítáme u dnešního videa a dnešní video bude speciální, mám tady u sebe Áju. Jinak natáčeli jsme vlastně už jedno video, akorát, že se mi rozbila karta, takže se moc omlouvám, že tohle video vlastně nikdy nevyšlo. Jenom abyste to pochopili, ale... Bylo to dost zajímavý video. Bylo to super video, ale bohužel rozbila se mi karta. V dnešním videu to ale bude video, kdo by spíš. Takže já jsem tady napsala tady ty krásné papíry. To jsem psala já. No jasně! Já jsem stranu psala to Maky a já štelovala techniku. Ptala jsem se vás na Facebooku na otázky, je tady asi 200 otázek ohledně toho, kdo by spíš. Já je budu vybírat, takže Aja nebude vědět o tom. A co to prostě, co tam bude? Bojím se. A já se na to moc těším, takže jdeme na to. První otázka, kdo by se spíš omluvil, kdybyste se pohádali? Počkej, já musím... se jako nikdy nepohádali zatím, takže jsme to asi... Já taky nevím, a já nevím, jaká jsi, když se s někým hádáš. Já pravdě. Ale... Můžem? Jo, tři, dva, ne. Aha. Já se totiž neomlouvám. Já se taky neomlouvám. Nebo když jako už, tak je to složitý. Právě, já to moc jakoby nemám ráda. A hlavně my se fakt nehádáme, jakoby, nebo ne, nemáme důvod. Takže... No, protože jak se ani jakoby nevídáme tak často, tak když se vidíme, tak si toho jako vážíme, takže se nehádáme. Přesně. Další otázka. Kdo by se spíš vyspal s Vadimem? Ale tak to je jasně, že já, protože máš kluka. Ale to ale není, tak, není to jako... I nějaký sympatie třeba nebo tak, ne? Ne. Ale prostě Maky má přítele, nevím, jak dlouho jsi s ním. Skoro 2 roky. A prostě vím, že oni spolu i dlouho budou, takže furt je to pravděpodobnější, se myslím u mě, i když jakoby ne. Chápu. Jo, jasně, jako i kdyby tam byl kdokoliv, tak bych dala Áju samozřejmě. Kdo by za 100 000 snědl červa? No, jakoby ty nejíš maso. Ale červ by se, i kdyby se toho nepočítalo, nebo tak. 3, 2, 1. Ty. A proč já? Protože ty jsi taková víc odvážná. Jako já bych asi do toho šla pro srandu hlavně a jako 100 000 za červa. Kdo by spíš vyprankoval svýho bráchu? Hey. Jasně, ale já už jsem na něj prank dělala několikrát. Ale já taky, ale nenatáčím to. Ne já. Já. Dobře. No teď, jako já bych řekla, že já, ale tak dobře. Kdo by spíš investoval hodně peněz za nějakou dovolenou? Jako své peněz? 3, 2, 1, teď. Určitě obě. Jako jo. Protože no. Na dovolenou nebo prostě na jakýkoliv cestování bych dala peníze prostě. Já, a Maky jako taky. Jo, jo. A teď trochu lehtivá. Kdo by spíš vydražil svoje spodní prádlo pro dětskou nadaci? Co? Jako když je to pro děti. No, jako asi obě. Hej! Já nevím, jestli by Ondra by byl rád, kdyby svoje spodní prádlo dražila. Nevím, to mi musí dát dolů vědět. Jako, jako asi obě, ale jako přijde mi to divný. Je to trochu divný a není to až tak lehtivý. No to je jedno. Kdo by se spíš opil? 3, 2, 1, teď. Kdo by se spíš stal nejoblíbenější holkou na škole? To je těžký, když děláme to stejný a prostě... Já vím odpověď. Já ne. Já jo. Dobře, 3, 2, 1, teď. Co já tam máš? Sebe. Ej, ty jsi tvoje dementní, já nevím. Hele, já na základce jsem byla dost oblíbená. Jako, je pravda, jako mě má spoustu lidí rádo, mám spoustu kamarádů, ale na druhou stranu mám spoustu lidí, kteří mě nesnáší, takže jako... To já nemám, mě všichni milujou, takže... Jo, jo, to je pravda. Jo, jo, jenom dneska na streamu, ježiši makina. Kdo by spíš pomlouval tu druhou? Já, ale když nemám důvod, tak nepomlouvám. Já taky ne, já jsem tě asi nikdy nepomlouvala, upřímně. Jako já asi taky ne. To jako... nejsou pomluvy, to jsou všechno pravdivé věci. Ale jako ani nikdy ne, jsem jako asi nedělala, asi nevím. No, prostě nikdo. Tak kdo by spíš někoho pomluvil? Mm-hmm. Tak to vím. 3, 2, 1, teď. Hej, já mám taky sebe. Ty máš sebe? Jo. No to je dobře, aspoň se shodnem. Já a to by znělo blbě, to fakt by znělo teď blbě. Nevyznělo, ale jsi taková víc co... Víc pipinka taková. Jo, a řešíš víc věci, jakoby. Kdo by spíš šel na koupaliště do vody bez vrchního prádla?
Asi počkej, vzpomínáš si na prázdniny? Jakoby my jsme byli v přehradě, byla noc, byli jsme tam asi tři, byli jsme všichni jako kamarádky holky a neměli jsme úplně plavky a... Takže 3, 2, 1. Zažili jsme. Ano, přesně tak. Kdo by spíš byl lesba? Byla lesba. 3, 2, 1. Máš mě? Jo. Jako by jo, ale abych vám to vysvětlila, to není tak, jako, že bych chtěla být lesba, ale já proti tomu vůbec nic nemám. Ale já prostě, taky ne. Ale já to spíš jakoby podporu, mně se to prostě líbí, mám na to dobrý názor. Kdo by spíš udělal něco odvážného? 3, 2, 1, teď. Jo, ty. Jako určitě já. Kdo by se mnou spíš šel na rande? A jak vypadá? Tenhle. Oh, Roman! Který mi píše pod každou mě fotku. Taky, takže 3, 2, 1. Já určitě ne. Já ne! Hej, ale co když se to Romana dotkne? Maky. Ne. Souhlasí? Co když se ho to dotkne? My nechodíme jen tak na rande a taky Maky má opět přítele, takže, jo, takže... to u mě pravděpodobnější, ale ne. Jo, ne. Fakt. Kdo by spíš přebral kluka té druhé? 3, 2, 1, teď. Že já nemám a já nemám kluka. Jakoby já nemám kluka, takže všechno takhle sedí na mě, ale ne, že bych taková byla. Jo, je. Jo, jasně, já totiž jako, celou dobu píšu tvým Androvi. Jako já vám to řeknu upřímně, já jsem jednou šla do palátka a já jsem je tam potkala, jak se tam drželi za ruku. Jo. Přitom jakoby jako Ondra by ví, on je vadí. Ale mě to fakt vadí, a jo, proč to udělala? Protože se mi líbí. Jako děláš si srandu? Jako já to, a jo, děláš si se mě srandu, já to vypínám. Vypni ho, lidi, dopíní. Domů, ale jdi domů. Kdo by spíš šel za školu, kvůli tomu, že jsou v obchodě slevy? 3, 2, 1, teď. Já rozhodně ne, teda. Jako já bych nešla za školu, ale jako spíš bych to byla já. No jako určitě jo. Asi jo. Já nechodím za školu, nemám ráda prostě nechození do školy, já tam jsem furt, takže. Já taky, já taky. Fakt. Dobře, poslední úplně random otázka, tady prostě to. Kdo by spíš podpálil školu? Něčetla porušil dietu, to bych věděla. Jo, tak porušil dietu. Kdo by porušil dietu? Na tom se asi shodneme, protože už několikrát jsem to zkoušela. A protože a já tlustá. Jo. No. My doufáme, že se vám dnešní video líbilo, že jste se u něj nějak pobavili. Určitě nám dolů dejte vědět, jestli chcete nějaký další společný video. Taky jsme natočili video s Ajou na kanál, úplně to samý, druhou část bude dole v popisku videa. Doufám, že už teď tam bude, že ho třeba jednou konečně to video vydáme na stejno. To je pravda. Mějte se moc krásně, uvidíme se zase příště, mám vás ráda. Ahoj. Ahoj. Yeah.